Finálový zápas jubilejního 50. mistrovství světa jsme začali dobře. V 5. minutě a 24. sekundě přesně zacílil Jiří Šejba a vedli jsme 1-0. Tímto stavem také skončila první třetina. Ve druhé části hry jsme čekali další nápor našich, ale už ve 45. sekundě bylo vyrovnáno. To střílel Eiserman. Kanaďané nás začali svírat a měli i šance, jenže ve 3. minutě přišla opět Šejbova chvíle. Po přihrávce od Lály takhle mistrně překonal Regina a bylo to 2-1. Jenže Kanaďané, kteří mohli opět od roku 1961 získat titul, znovu kontrolovali. Vaj v přesilovce vyrovnal na 2-2, to byla 7. minuta. Ve 13. minutě této třetiny přišla další velká chvíle Šejby. Probil se celým kluzištěm a profesorsky dal třetí branku. Hráli jsme v tu chvíli v oslabení a přesto jsme vedli 3-2. Takový byl stav i po druhé třetině. Úvod poslední části hry patřil Kanaďanům, ale naši těžili z rychlých protiútoků. Ve 12. minutě vystřelil Musil a Darius Rusnák zvýšil na 4-2. Náskok 2 branek byl nadějný. Na ledě se rozpoutal dramatický a tvrdý boj. Necelou minutu po Rusnákově brance snížil Stevens. Stále jsme vedli 4-3. Minutu a 36 sekund před koncem odvolal trenér Carpenter brankáře Regina a přesně o 23 sekund později dal Lála do prázdné branky náš 5. gól. Radost československých reprezentantů byla obrovská. Vítězství nad Kanadou znamenalo, že se opět po 8 letech titul mistrů světa stěhuje k nám domů do Československé socialistické republiky.